Aha. Ahoj. Já mám nápad. Budeme mluvit takhle divně a pak na videu budeme čumět, jakože budeme stopovat a budeme vidět svý ksichty, takže... Abo. Počkej, já se musím zvednout. Tak se zvedni, holčinko. Jo. Ty jsi zase kde? Ty vole, Tereza. Mluvíme jako kuři. Já jsem želva. A jsem myš. Tam máme. Že jsi ježe? Že jsem myš. Aha. Jsem jak Adéla. Ne. Netožte ne. Netožte. Teď si zabereme své oči. Já bych taky. Já vypadám jako smykádem. Hej, hustě. Trošku upravíme helmu. Aloha. Aloha. Ty vole, ten... Nemusíš se opět. Jinak jsi v pohodě. Já bych to taky nemůžu. Zaj píče, Marto. Ty si to užíváš. Já tě trošku vidím. Vidíš, to jsou slepá. Stejně to nedošlo, takhle svědí papír. A už to stopni. Ne, počkej, A já co si počítám? Musím si dát brojlišky, vole. Aby jsem viděl, jak to... Tak, když se to tady stopuje, dětičky. Ještě to nestopuj. Já mám taky brýle. A já taky, počkej. Budeme brýle. Než prtké. Já vidím hovno. Masažka. Já vím, že budeš mít brýle. Vypadám jak debil, můžu si to sundat. Dejte ksichty, pojďte ke mně, stopnem Alexi. Martin, dej ksicht. Dej ksicht, Martine. Martine. Martino.